230 a měl být dostat 100 W. Byl boss, takže ještě jinak. 230. Ukrát i jsem říkal, že? No, no takhle asi nám jdu pro 0,5. 115 to taky není ono, tyhle to bude strašné číslo. Pamatuji si 0,143, to znamená 108 ampér děleno 0,43, takže mě to utáhne 252 žárovek 100W. Ten generátor je schopný za nás. Máš? Dobrý. Máš jenom papír v kapse. My jsme si dělali taháky, že přečteš to na poměr. Trpíme nervózou, jako vidíme kameru, světýlko. Ne, sam to nepřečte. Já to stejně nevidím, tak je to dobrý, ale... 1, 1, 1. 3, 7, 6, 5, Lodyha. To zkuste aspoň nějaký baty říkat, ne? Baty, 105, 108 vlastně to má vatu. 15 otáček. 70 kV, maximální proudový zatížení je 108 ampér. A pak takový nezáživný věci, jako že je to generátor z roku 1958, vyrobený v mezu Frenštát. Že je to motor Škoda, vlastně stojatý motor Škoda, používali se i na lodích. Startuje se vzduchem, startuje se elektricky, startuje se klikou, chlazení vodou a je to diesel, je na naftu. Takže dokud bude nafta, tak pojede. Pokud samozřejmě nějaká technická závada nebo něco takového. Ale ty motory byly tak spolehlivý, že minimálně někdy. Pokud jednou jel, tak jel pořád. Pokud si ho někdo nesnažil se řídit, tak většinou nejel.